Ahoj, moje jméno je Romana Rendlová. Na táboru jsem si vzala svoji fenku Erin Tatranská perla, která je tady se mnou od začátku od soboty až do konce týdne, na celý týden, a ve středu za náma přijel pejsek a trej Janin Ranch. Na táboře se nám moc líbí, užíváme si to tady, pojeli jsme to malinko jako spíš dovolenou než výcvikový tábor, protože ani já, ani Rinka nejsme vyloženi na cvičišti jako doma. Ale vyhovuje nám to, že když se nám chce, jdeme si zacvičit, když se nám nechce, odpočíváme a v podstatě to tady nikomu nevadí a ten program si můžeme naplánovat podle sebe, tak jak nám to vyhovuje. Jinak je tu bezvadná parta, skvělý program, neustále co dělat, koupat a v neposlední řadě tady teda výborně vaří. A už dneska se těšíme na